po lese, usmívá se, lelky spírá, hlídá cesty veverek, jezevce i netopíra. Písek se toulá taky, hledá mezi stromy mraky, je docela na konci, v temném lese žálci. Mámka čeká s obědem, bramboračka stydne v peci. To jsou chlapci toulavý, to jim nelze trpět přeci. Každopádně vyhlíží je zleva zprava, potom odklid se nadává. Když v tom kolem valí se tlustý sládek jako bečka. Ručí z cesty, uvněte se, já jsem tady pánem v lese, mně se všechno podřídí, ať vás tady nevidím. Cípí se, kdo uslyší, zaječí jak hejkal v lese. Radiát se poleká, až se jako listí třese.